Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry manažera za Alfa Tauri v Motorsport manažeru a vítám vás pouhé 3 dny předtím, než odcestujeme do Maďarska na Hungaroring, kde se bude konat další velká cena, další příležitost pro nás získat nějaké cenné bodíky a bohužel stále ještě bez toho druhého nového motoru, protože ten je stále ve vývoji, kluci na něm stále makají, ale nebude ještě dokončený. Ale jakmile bude, doufám, že už vše potom bude směřovat směrem k lepšímu. Já vás tady všechny vítám, děkuji vám předem za pozornost, pokud se vám video bude líbit, hoďte mu prosím like, díky moc každému, však to znáte, díky, díky, díky. No a vrhneme se na to, předpověď vypadá, že by mělo být slunečno v průběhu závodního víkendu, nevěřím tomu, uvidíme, přesvědčíme se potom sami v Maďarsku, 28 kol nás čeká. A určitě to nebude nic snadného. Fernando Alonso má nakročeno k mistrovskému titulu. Vybudoval už si poměrně slušný náskok, ale nemá nic jistého stále. Za ním je to ale potom docela masivní bitva. Takže uvidíme, komu se bude dařit ze všeho nejlépe. Pro naše borce držíme se na hranici top 10. Norris 10., Tsunoda 11., oba za sebou. A držíme za sebou Rosenquista a Pereze. Musíme vybojovat co nejlepší příčky v poháru konstruktérů, 6. příčka, Red Bull je na dosah, takže 5. místo by bylo nádherné, uvidíme, Mercedes tam už asi neohrožován na prvním místě, tak uvidíme. No a opět se nám po čase ozývá Jean Todt, který by chtěl nějaké ty kapříčky. A kapříky připlují, budou stát 500 tisíc, pokud zaplatím 500 tisíc, můžu do jednoho z těch následujících FIA hlasování vkrást a vložit hlasování podle sebe, co bych si zvolil. A díval jsem se na to, jsou tady některé velice zajímavé, mě zaujaly sekvenční pitstopy. Pitstopy, jestli to chápu správně, by se odehrály sekvenčně, čili by neprobíhalo vše najednou, tím pádem ty pitstopy budou delší, ale bylo umožnit to zajímavější strategie, protože se nebude zároveň tankovat a zároveň přezouvat pneumatiky a tím pádem třeba můžete mít tvrdé pneumatiky, pojedete do boxu jenom natankovat, nebudete měnit pneu a to v tuhle chvíli jako skoro v podstatě nejde, nebo to nemá smysl. Takže zkusím to zvolit a uvidíme, co to udělá, jestli to vůbec projde. Pojďme to potvrdit, kapříci od Pruly. Stalo nás to mega místo 500 tisíc z nějakého důvodu, takže hejno, pořádné kapru, ale co se dá dělat. Jsme tady, jsme v Maďarsku, na Hungaroringu, počasí zatím pěkné, přesně podle předpovědi, nečekaně, takže paráda a pršet nebude, zdá se, celý trénink, takže máme dost času. Tréninky dopadly relativně OK. Nic extra zajímavého se neodehrálo, nicméně teď tady máme kvalifikaci a i tady bez deště zatím to tak vypadá, alespoň co nám odhadly naše rosničky, takže jdeme do akce. Co no, nějak je v ostrém kole, má bohužel těsně před sebou další vůz, tak snad si nebudou nějak překážet, nebo nepovede to k nějakému masivnímu zhoršení. První sektor nevypadá, kdo ví jak nádherně, už 8 desetin, ježišmarja, OK, dobrý. Vypadalo to chvíli téměř katastroficky, pak se to zlepšilo trošku, což je dobrý, Verne zatím paráda a dostává se do čela, Tsunoda a Norris jsou zatím nejhorší ze všech, dobrý, Hülkenberg, vždycky tam máme Hülkenberga, poslední nikdy nebudeme, protože vždycky tam je aspoň Hülkenberg, který bude horší než my, takže dobrý, ty vole, no tak to je bída. Ale máme ještě dostatek, ty vole, no moc času nemáme, ale jo, ještě jedno kolo bychom měli stihnout zajet. Tam to musíme výrazně zlepšit teda. Výrazně. Vyslal jsem je okamžitě na trať s nadějí, že třeba stihnu ještě třetí pokus, kdyby to bylo potřeba. Norris zlepšení a vypadá to velice pěkně po prvním sektoru. Ten druhý byl zdá se takový trošku problematický a uvidíme, jak to bude vypadat. Ricardo na čele, Verne druhý, stále krásné druhé místo pro něj. No. Jak jsem říkal, ten druhý sektor, ten nám dělá největší problémy a dohromady to v konečném důsledku znamená 14. místo, Norris se pěkně povyskočil, Tsunoda 17. a ještě bychom možná mohli natěsno stihnout jeden pokus,
To asi neklapne, to bude zase asi hodně natěsno. 3, 2, 1, neklaplo to, nestihli jsme to bohužel. Pole position pro Gaslyho, i když Ocon má rozjetý nejrychlejší druhý sektor, takže kdo ví, jak to dopadne. A vypadá to, že to skutečně bude Gasly Alonso až 7. ale až 15. a 19. místo pro nás, naprostá katastrofa pro naše borce. Ostuda. No a máme tady závod. I tady to tentokrát vypadá, že by to mělo být bez deště. Mraky tam nějaké jsou, takže kdo ví, co se může stát v závěru, ale zatím by to mělo být v pohodě. A budeme samozřejmě tlačit. Palivo by mělo vydržet na 12 kol, jdeme na 28 kol, takže ideální strategie by byla asi 10. 20. kolo pro pit stopy. Ale uvidíme, jak se to vyvrbí na trati. Pojedeme samozřejmě na červené pneumatiky a jdeme na to. Gasly Ocon, francouzská dvojka v první řadě, tak uvidíme, jak jim to půjde. No a je to tady červená světla, právě zaslal Lando Norris, se vypadalo to chvíli, že se velice dobře odpíchl. Nakonec bohužel se tam zasekl za jednoho z jezdců Alfa Romeo, takže mu to nevyšlo moc dobře. Tsunoda se drží 17. a uvidíme, jestli budeme pokračovat kupředu. Před námi Russell a pořádný chuml jezdců. A Alonso se dostal na první místo. Dobře, no tak tomu toho ta kvalifikace vůbec nemusela mrzet. To bych chtěl vidět nějaký replay startu z pohledu Alonza. Ten to udělal neskutečně. My si budeme hlídat samozřejmě teploty, nebo se o to budu alespoň snažit. Norris a Aston Martin, náš velký soupeř, se kterými bojujeme. Alonso tady čapnul vedení, Ocon se propadl. Bohužel Red Bulli i McLareny před námi. Aspoň tady Aston Martin se drží nějak kolem nás a Norris by mohl chtít útočit na Russella. Tsunoda na 18. pozici. Palivo by tady neměl být problém na této trati. A tady Norris dokonce vyvezen mimo trať trošičku. To bude zajímavé. Tsunoda se nám propadá postupně dolů a dolů. 18. příčka. Už jsou za ním pouze Hasy, které na něj útočí. Vidíme, jestli dokáže získat nějakou tu příčku. Tohle bylo natěsno. Ostrý souboj a Norris se dostává před Russella. Ale už jsou v prdeli jeho pneumatiky. Stejně tak pneumatiky mistra Tsunody. Tak jsem to přece jenom o pár vteřinek neuhlídal. A teď už to asi neschladíme, ty pneumatiky. Co dělají ostatní? Ostatní je většinou drtí. Jak by se dalo čekat? My můžeme drtit palivo a pozor! Norris se zase dostává před Aston Martin. Konečně. Ještě před ním Stroll, toho bychom měli také rubnout, je na tvrdší směsi, tak Lando doufejme na to vletí. Teď je v sandviči a pozici ztratí, útočí na něj Perez a je rychlejší. Pěkně na brzdy mu to tam poslal zvnějšku, nádherný útok. Tsunoda se dostal před Hülkenberga, tak ještě aby ne. A on zůstal na čele a už má neskutečný náskok. Teploty se daří trošku dát dolů, což je pěkné. Fernando Alonso navíc ještě zrychluje své časy, takže podívejte se, kde už je. Je to masakr. No a my jsme daleko od našeho sponzorského cíle prozatím, i když 3 sekundy jsou to, takže stát se může všechno. Hlavně se držet těch Aston Martinů. Teďka ale Lando Norris uvadá a jeho tempo jde výrazně dolů. My ještě nemůžeme tlačit, ještě příliš brzo. Pitstopy jsou až hodně daleko zatím. 5 kol vzdálené, takže musíme počkat. Bottas Hamilton na žlutých pneumatikách. A pozor, máme tady nějakou havárii. Je to Lewis Hamilton, který odstupuje. Budou z toho žluté vlajky, ale nebude z toho, zdá se, safety car. Teploty se nám podařilo trošku snížit. Pokračujeme dále. Tsunoda se nám vyšplhal o pár příček. Norris 12. Tsunoda tedy už 14. Kus za ním. Aston Martin stále před námi.
No a já myslím, že pomaličku nastane čas, abychom na to vletěli a ty pneumatiky vyžvíkali úplně na maximum, než pojedeme přezouvat. Bude to zase trošku předčasný pitstop vůči ostatním. Nemyslím si, že má úplně smysl na těch úplně zničených pneumatikách tam potom kroužit ještě další dva kola. Když nám to vyjde s pitstopem dřívějším, akorát ideálně do cíle, takže uvidíme. Teďka na to dupli, doufejme, že Norris bude mít chvíli nějaké tempo, protože teď jede velice špatně. Ale to se doufejme zlepší, ono teďka zdá se bohužel brzdí, ten Aston Martin nedokáže najít nějakou skulinku a cestičku, kudy by se přes něj dostal. A to se někdy stává, bohužel na některých tratích, že ten jezdec nedokáže prostě najít místo na předjetí, i když má mnohem rychlejší tempo a to je zatím případ Norrise. Palivo by mělo být OK, stromy tradičně zavázejí, buď stromy, anebo jejich stíny a na té trati nejde v podstatě vidět téměř vůbec nic. Takže jak já mám rád, velice rád, ty přírodní tratě a jak v realitě, tak třeba v nějakých závodních simulátorech, tak Motorsport Manageru nenávidím přírodní tratě, protože na nich v podstatě nic nevidíte. A je to problém. 12. 14. místo, paráda. Ale připravme se na pitstop. Budeme ždímat možná déle trošku, možná do 11. kola a uvidíme. Lando Norris soupeří stále neúspěšně s Perezem, toho využívá Stroll, který krásně ujíždí. Aha, podívejte se, Perez má teďka za úkol, to je super vidět. Zajímavá týmová režie, oni jedou za sebou a Perez má teďka backup a má za úkol brzdit Norrise a to se daří naprosto parádně. A celou tu naši skupinku výrazně zbrzdil a využil toho jeho týmový kolega, který už 2 sekundy tím získal. Ale tohle je bohužel chyba i Norrise, že prostě není schopen tak dlouho najít cestičku. My když jsme párkrát použili ten backup, tak ty vole. Jeden z jezdců bude muset do boxu. Jeden z jezdců bude muset do boxu, protože jsme těsně za sebou. Tam by byl double pit stop nepříjemný, takže pojede Cunodák do boxu. Natankuje plnou nádrž a dáme bezpečný pit stop, takže jinak by neměl být žádný problém. Pneumatiky máme navoleny, správné pneumatiky, máme správné pneumatiky navoleny, takže pojďme přezout, pojďme to nastavit. Norris by už to asi ani stejně nestihl, protože už tam byl v tom nájezdu. A jak bude vypadat pit stop Cunody? Dopadlo to dobře, naši mechanici to zvládli, Cunoda nemá moc dobrou formu, jak je vidět. No a chviličku bude tlačit a nesmím zapomenout hlídat tu teplotu. Takže opět plné množství paliva, plná nádrž, bezpečný pitstop pneumatiky. A to bude toto kolo, ve kterém pojede Norris do boxu. Tak uvidíme. Tak pojďme se přepnout na Cunodáka. Norris teďka bude tlačit, co to jenom jde. Bude potřeba zajet do těch boxů a zbavit se toho Pereze. Kdybych si to uvědomil o pár sekund rychleji, tak jsem to mohl prohodit. Takhle Norris bude ještě chvíli za tím Perezem. No a teploty jdou vzhůru. Já myslím, že teď už to můžeme stopnout a dát na neutrál. A mělo by to být dobrý a měli bychom to pár kol podržet na těch ideálních hranicích, na těch ideálních teplotách, jinak tlačit můžeme v pohodě. Lando už má málo paliva, ale také teď míří do boxu, takže je to v pořádku. Obešlo se to bez chyby. Chvíli tam něco bliklo, tak jsem se lekl, co se děje. Ale je to dobrý. Budeme se blížit do poloviny závodu a Cunodovi ten undercut vyšel, ale díky tomu tradičnímu bugu, kdy prostě jezdci se zastaví na té rovince, když je někdo před nimi a neobjedou ho, tak zůstal za Norrisem, takže máme naši dvojku těsně za sebou a před ním je teďka pomalu jedoucí Vettel, který nás bude teďka trošičku trápit. Norris může ještě chvíli mít ten útočný režim, ale pak bude muset. A že by oba si smysli na Vettelovi, je to tak, dobrá práce. A teď už tady máme další pitstopy, a doufám, že nám zmizí hlavně jezdci před náma. Protože ti nás tady budou brzdit v opačném případě, takže snad neprodlouží ty své stinty, prodlouží své stinty do prčic. Ale přece jenom nějaké pitstopy tam jsou a byly. Takže jsme se povyhoupli kupředu. Minimálně Hülkenberg a Russell by měl ještě padnout za vlast pod nás.
No a teď tady právě Hülkenberga máme. A šetří. A tlačí, tlačí, tlačí. Teploty nám rostou, teploty nám šplhají. Tak pojďme. No ty vole, nemůžeme teď. Ale můžeme, on stejně pojede do boxu, takže můžeme teďka ty teploty trošku pohlídat. Protože v tom druhém stintu to vypadá, že se ty pneumatiky zahřívají mnohem, mnohem více. Ani na tu žlutou se to nedá udržet. No a měli bychom vydržet někde kolem 20. kola a potom tedy zajet do boxu. No a tady už druhá varka pitstopu. A pozor, týmový souboj, Norris versus Tsunoda. Tsunoda nezačal moc dobře, ale potom to začíná vypadat, že má lepší tempo než Norris. My jsme na 11. 12. místě teďka. A pitstopy už mají všichni za sebou, takže undercut nám, myslím, vyšel. Pár pozic jsme získali a Tsunodák sundal Norrise. Tsunodák sundal Norrise. Je před... Děláš si prdel? Carlos Sainz... On nedostane se vsadím ani penalizaci. Normálně si to tam střihl v zatáčce rovně. Střihl to přes tu zatáčku, předjel oba naše jezdce. Jakoby se nechumelilo. Naštěstí, když nedostane penalizaci, oba mu to vrátili. Ano, penalizaci zdá se nedostane. Měl tam, myslím, to zelené znamenko. Což by mělo znamenat, že jako trest ho nečeká. Asi jakoby nám vrátil ty pozice, takže právě proto mu penalizace udělena nebyla, i když to nevypadalo, že by nás pouštěl, spíš že naši borci si to vybojovali. Jsme v polovině závodu, ještě dlouhý kus závodu před námi, Alonso s obrovským náskokem před Gaslym, Verstappen třetí, Hamilton jediný jezdec, který zatím nepokračuje. Před námi je celkem díra, jsou to 2 vteřiny, co má Stroll, kterému vybojoval jeho týmový kolega. No a ten už je za námi. A zdá se, že má teďka velice dobré tempo a už je před Norrisem. Na těch žlutých pneumatikách teďka jede neskutečné tempo. No a 15. kolo ještě nemůžeme, ještě bohužel nemůžeme nějak více zatlačit. To by ty pneumatiky nepřežily. Teplotně. No a Perez zase bude brzdit, ne? On se dostane před naše jezdce a zase začne tlačit. Tsunoda musí zdrhnout, takže Tsunodovi dáme už oranžovou aspoň. A dáme i Norrisovi. Chvíli oranžovou a pak na to dupnem. 13 kol nám zbývá do cíle. V podstatě kolo 2 a už bychom jako mohli do boxu, i když by to nedávalo úplně smysl. V tomhle stintu to bude lepší protáhnout a mít kratší ten poslední stint. Ale ten Perez tady dělá problémy, ale blížíme se k top 10. Teoreticky tam ještě je šance a naděje, když se něco semele, že bychom se do top 10 mohli dostat. Nezapomínejme, že Tsunoda musí jet do boxu dříve. A dupneme na to, když říkáme to, co to jde, pojďme se podívat na Norrise, jestli zvládne teďka si poradit s Perezem, nebo znovu ne. A Perez znovu, ano, znovu brzdí, takže má pokyn týmovou režii dodržovat a bojovat pro Strola. A to Norris, myslím, nezvládne, ten tady na té trati vůbec, jakoby, up. Sainz si normálně dělá prdel. Sainz si tu zkracuje tu trať v každém kole, získává tím několik sekund. Tentokrát už není ani vyšetřován, už to asi berou jako normální součást jeho jízdy. Tak super, no hoši, tak si to taky budeme zkracovat, škoda, že jim to nemůžu nějak dát do strategie. To je zajímavé. Hlídejme si tady palivo, hlídejme si tady vše ostatní. Norris nemá šanci s Perezem. Bohužel předjíždění je jedna z věcí, kterou naši jezdci jako moc jim nejde. Tam i kdyby měli před sebou traktor, tak často předjíždět prostě nedokáží, i když tlačí, když dají cokoliv. Takže teďka je to na Tsunodovi. Aby pro náš tým vzal nějaký dobrý výsledek a má na to, vypadá to, že stahuje mírně Strola a zase by nám ten počkat, ty vole, já jsem to asi přehnal, ne? Ne, mělo by to vyjít. Tsunoda zajede do boxu v tomto kole. Natankuje také plnou. Dobrý, úplně plnou nemusí brát. Máme tam víc než dost paliva do konce závodu. A jinak netřeba nic měnit, takže pojďme to tam fouknout. Takže fič, tlač. Minule ten undercut mu vyšel, kdyby se nezasekl o Norrise, tak by byl před ním, už jenom tím pitstopem.
Tak tentokrát by to mohlo také pomoci, no a Norris... No jo, teď jsem to nemohl udělat obráceně kvůli paliva, ale nevadí. Tlačte pánové. Norris si musí ještě počkat. On prostě není schopný se přes něj dostat, to mi neříkejte, on má tvrdší pneumatiky, netlačí vůbec, jede pomalu a nikde tady není schopný najít místečko. No je to Hungaroring, takže to je zase na druhou stranu očekávané. Takže Tsunoda v boxech, Norris musí okamžitě také, těch pneumatik jsme vyždímali hodně. Palivo doplná, nemusí doplná. S Crownem ještě trošku více, bude mít lehčí vůz, strategie v pohodě. Pojďme na to. I Norris tedy zamíří do boxu a v boxech byl Tsunoda, vypadá to, že se to obešlo bez problému. I když se přes něj dostal Sainz, ne, on se přes něj nedostal Sainz. Sainz si pouze zkracuje tráť, ale v boxe ještě nebyl. Takže tak. Palivo jsem teda zvládl zatím pohlídat. A doufejme, že ho zvládnu pohlídat až do cíle. A nedojde nám, tak jako v některém z předchozích závodů. No uvidíme, co to teď způsobí. Pojďme to zase stopnout na vteřinku. Ty pneumatiky, 8 kol před cílem. Pojďme sledovat pit stop Norrise, který se blíží. Palivo mu vyšlo relativně akorát. Hoši, bez chyby. Tak se mi to líbí. Tak, paráda. A Tsunoda by měl projet. A neprojel ale Evans, který se zaseknul za Norrisem. Tsunoda 13. No a časová ztráta ale obrovská. Takže tam si myslím, že tam poskočíme možná před Sainze pouze. Možná s trochou štěstí před Pereze, ale Stroll a další už po tom pitstopu budou určitě před námi, protože tam může ta díra obrovská naprosto. Takže tam to nevypadá, že bychom mohli nějakým způsobem poskočit vzhůru, pokud se nic nestane a nedojde tam k nějakým kolizím, haváriím, odstoupením jezdců. Palivo u Tsunody bude možná natěsno, budeme si to hlídat, ještě stále máme paliva dostatek, takže dobrý. No a pojďme se posunout lehonce kupředu. Pit stopy teďka žádné. A Felix Rosenqvist bourá, teďka tady nesmí být, ale safety car a safety car nebude a jsou tady pit stopy, protože to by samozřejmě hrálo do karet těm, kteří budou v boxech. Tsunoda projíždí a povyhoupil se na 10. příčku, máme top 10, Norris 12. Stroll tentokrát mezi našimi jezdci, který bude teďka pravdě. Perez je ty vole před náma, ale Perez ještě pojede do boxu, ten teďka ztrácí dost na těch starých pneumatikách, takže ten po boxech bude určitě za námi. No a ještě Vergne, 12 sekund před Tsunodou a Tsunoda ho dojíždí, 4 kola před cílem, no 5 kol před cílem, už bychom mohli na to vletět pomaličku, ještě počkáme kolo. Vergne v boxech a Vergne z boxu vyjíždí, takže ten na... Ty vole... Já to nesnáším, to je taková dementní blbost. Naprostý nesmysl. Norris by ho v pohodě předjel. Bohužel prostě, jakmile někdo vyjíždí z boxu, zabaguje se to, jezdec se za ním zastaví a je konec. Jo, pokud bychom ho předjeli, tak bychom ho na této trati třeba mohli už ubránit, ale tak to... To vypadá špatně, takže bohužel Norris za Vergnem a ten má navíc teď velice dobré tempo a Norris mu nestíhá. Takže se pojďme přepnout na Tsunodáka, který se dostal dokonce na 8. místo. A teďka už tlačíme. Tlačíme na maximum, Bottas před námi o sekundu a něco. Tsunoda teď má velice dobré tempo. Ano, vím, že máš teploty špatné, vysoké. Alonso na čele, bezproblémově před Okonem a Verstappenem. Pomohlo nám odstoupení Rosenqvista, ještě by to chtělo, aby vypadl Ricardo, Bottas a Stroll a Perez. A budu spokojený. Palivo by mělo i bez hlídání si myslím vydržet do cíle, ale budu se snažit to hlídat a nezapomínat na to. No... Norris stále zaseknutý za Vergnem, Norris tady prostě nepředjel asi snad nikoho v tomhle závodě.
co nějak nestahuje Bottase. Teďka stál, když jsem to dořekl, ale ztratil vůči tomu, kolik na ní ztrácel předtím. Tak co, věříte Landovi, zvládne to, poradí si s Verněm? Tempo na to má, ale nemá zase odvahu pustit mu to tam někde, nějaký předjížděcí manévr. A líder nám nejel do posledního kola, jsme v posledním kole, takže moc šancí už nemáme. Tsunoda by měl být bezpečně, ty vole, Bota se stáhl. Tady je větší pravděpodobnost nějakého útoku, Tsunoda je přece jenom takový dravější. Ale Bota si to zdá se hlídá, no tak uvidíme. Norris, Verň, oba těsně za jezdci. Tsunoda už ne. No tak, ty vole, pojď. To asi nepůjde. Ještě nám zbývá půl kola, stále tam je šance, že by to mohlo klapnout. Palivo v pořádku. Máme tady konec závodu, vítězem se stává Fernando Alonso, druhý Ocon, třetí bude Max Verstappen. No a pro nás by to mohlo být nakonec i splnění toho sponzorského cíle. A bude to díky Tsunodákovi, který by měl už dojet. Doufejme, osmý, je to tak, je na cílovce. Je to naše. Norris 11. místo, ale vzhledem k naší tradičně katastrofické kvalifikaci můžeme být s tímto výsledkem naprosto spokojení. Oba jezdci pěkná porce bodů. Bohužel teda Red Bulli díky Verstappenovi hromada bodů. McLareny také, takže to je špatné. Akorát ten Aston Martin bude pod náma. Takže aspoň něco pozitivního, jinak nic moc, a tady další krůček k mistrovskému titulu Fernanda Alonza. Tak co, podvodníci, ukažte se, kdo byl přichycen příčinu. Carlos Sainz... já si myslím, že to je zabagované. Vždycky po tom závodě je často uvedeno, že nějaký jezdec dostal penalizaci, přitom v životě jsem toho jezdce neviděl, že by si tu penalizaci absolvoval. Má tady údajně dvakrát drive-thru penalty průjezd boxy. Ale myslím si, že nic takového se nekonalo. A stejná penalizace pro Leclerca, pro něj páté místo, ale nevypadá to, že by byl někdo přistižen příčinu za porušení pravidel. Co se týče součástek vozu, Alonso body za nejrychlejší kolo, Tsunoda nám vybojoval i nějaké ty penízky navíc, no a závod nedokončili Rosenqvist a Hamilton. Pro naše borce to znamená nic. Tsunoda trošku dotáhl Norrise, ale drží si 10. 11. místo. Perez šplhá vzhůru, bude nás tlačit. Bottas nám zdrhá. Stejně tak Ricardo Verstappen. V poháru konstruktérů to nebude nic pěkného. Tady Alonso na čele už velký náskok. Verstappen se dostal o jednu příčku vzhůru. No a beze změny v poháru konstruktérů začíná se nám tvořit propast na páté místo a propast na sedmé místo. Čili to není úplně pěkné. Red Bull musíme nějak docvaknout. Yes. Dámy a pánové, 10 dnů do velké ceny Belgie ve Spa a 5 dnů do dokončení toho nového motoru, takže to je příjemná pozitivní zpráva alespoň. Takže super. 23 týdnů nám zbývá do dokončení toho centra předpovědi počasí, to už se na to docela těším. Mr. Cantenari už je úplně zvadlý, úplně KO. Mandriota ho nahradí, další italský mechanik s parádním knírkem, takže to bychom měli. 200 tisíc nás to bude stát, ale potřebujeme nějakou tu změnu a budeme potřebovat těch změn více. Podívám se, jestli tady ještě se dá ulovit něco lepšího, ale nevypadá to moc dobře, žádný pneumatikář tady není bohužel. Škoda, možná Kamoléze, ještě ten vypadá dobře. No a to bychom měli, dámy a pánové. Pro dnešek je to vše, čeká nás tady Belgie, tak uvidíme, jak nám to půjde. Musíme zlepšit ty kvalifikační výsledky, doufám, že nám k tomu nové motory trošičku pomohou a uvidíme. Já se s vámi loučím, mějte se krásně, naviděnou, naslyšenou.